Vyjíždíme z Koperu, to je luxusní náměstíčko. Tak jsme se rozhodli, že kašlem na bikepacking, jedeme na loď. Pearl of Norway. Kdo to vymyslel tu trasu? Pochodu, vole. Fakt jako já ho nechápu, vole. Debil. Vole, samozřejmě krásné. Jsme rádi, že tady jsme. A já jsem přemýšlel, dáme to ještě jednou. Pojď dolů. Tady Davo živé natěšený, rozumíš, od ucha k uchu. Všechny baby ho chcou, říkali teda. A tady padem. Takže takhle to tady je. Tady nějaká F-dom budova opuštěná, ale nádhera. Takhle valíme na Parencáně. Tady nad náma je nějaké historické městečko Včil, to jak na potvoru není vidět. Tak Motovun, tady jsme přijeli, takový boží výhled. A tady samozřejmě Motovun Downtown. Byla krása. Takže nádherná. Trabuzet Motovun. Výhlídka jakože perfektní. A tady samozřejmě městečko. Naprosto dokonalé. Takže 20. něco asi lezeme v Poreči. Samozřejmě jako ženské jsou z nás urvané, jak nás tady vidí, jo. To o tom není diskuze, jo. Lezeme do vody, jako jo. Kurva, tady to bude klouzat. Ty bobo.
Nic, tak jedem kolem. Tady Ironman jakýsi. Tak si to dáme, ne? Tak si to dáme. To je jenom půlka. Já bych přesně tak, jako však plavky jsme si vzali s pserem na to. Jako jo. poslední můžeš plavat nenahatý, to je jedno. Přesně. Mě ty ostatní utečou, tak to nevadí. Takže po 6 letech ve stejnou dobu na stejném místě. Wow. Tak, vypadá to trošku zajímavě, jak posledně. Tady Ironman Village a toto startuje zítra. Davošovi už se třesou nohy, ruky, vole. Však aerobáry si vzal, tak rozplavává to, už to rozplavává. Na neopredy s serem, to dáme v plavkách. Všecko je možné. Jo. Je to tam. První finisher na elektrokole. Takže Streets of Rovin, bikepackeři projíždějí. Je to tady dobrý. Pojďte na tričko. Tady to máme rádi. No, takhle to vypadá, že to je široké, ale když jedeš, tak je to nic moc jako. Vy jste si nemysleli, že se prcáme někde po asfaltu, jo? Tak my tady jezdíme po takovýchhle gravel roads a Dava to nazývá washboard. Takže čau. Jako barbaty jedou na večeři, jo. Že tady flaška vína, jo, ano, graševina, jaká asi nevím, tady plný batohové, pršuto, všechno, jo, a teď to bude vidět, ale jako, a tady samozřejmě další víno, ano, jo, takže tak, kluci, takže právě jsme arrivovali do našeho Unterkunftu, neboli accommodation, máme tady i pool. Davoš sundá puffy jacket a říkal, že jde do toho, jako. Jo, ale dívejte ten západ, jako, tož ten je, jako, to je neuvěřitelné. Tak je 7 ráno, Martě už nemohl dospat. Říkal, že sere na balkon, na bazén. Protože od 6 mě tam někdo budí, nebo od 4, ale... Tak, nejvyšší čas vyrazit, už se těšíme. Dom. Svítání na kole.